To je stejně vtipný, jak si jako tleskáme sami sobě a ještě dopředu, jako, jako že jsme dobrý, ale ještě jsme to ani nemuseli dělat. <laughs> to je takový sebe motivující. Dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího dílu technologického podcastu Tech Guys. Zdraví Honza Březina a tentokrát z Žižkova. Čau tady Kicom a tentokrát z Prostěhova. No a tady David a tentokrát z Prahy 7. <laughs> Krásný. Já jsem čekal, že Kicom už nás pozdraví z měsíce, protože a, asi všichni vidíte, co se děje kolem Bitcoinu. A my jsme se rozhodli, že dneska půjdeme úplně proti proudu a že a, investování do Bitcoinu si necháme úplně na konec. Určitě to s ním srovnáme, ale chtěli bychom se podívat na další fenomen, který mě třeba osobně neuvěřitelně zaujal a to je neuvěřitelně široká nabídka různých investičních aplikací a to ideálně aplikací, které tvrdí, že díky umělé inteligenci z vás udělají v podstatě instantně boháče, protože pomocí mikrotransakcí jako zhodnotí vaše 100 koruny a 1000 koruny tak, že za 14 dní jezdíte v Lambu po Dubaji minimálně. A, a Tohle fintechové šílení ve srovnání s klasickým světem, na jedné straně takovou, jako že zavoláte do banky svýmu bankéřovi a on vám jako doporučí nějakou investici, a bitcoinem na straně druhý je, je takový jako zdánlivě mezikrok. A mě by strašně zajímalo, jak to kluci vnímáte, protože máme tady Kicoma jako odborníka na investování. A máme tady Davida, jako odborníka na umělou inteligenci, tak jako kdo jiný by mě měl ochytřit, jestli svoji 100 korunu těžce vypracovanou tady u Standy mám investovat zrovna do takového nástroje, kde umělá inteligence za mě bude obchodovat na burze. Ale já myslím, že v tomhle tématu je naopak nejlepší odborník ten, který už o dost peněz investováním přišel. Takže kdo, kdo z nás, brodci, přišel o víc peněz uh, investování? Pojď Pojďme to otevřít. Uh, hele, já, já jsem hele... na tom zatím docela dobře teďka, díky tomu bitcoinu, ale jako prošel jsem si nějakým takovým altcoinovým peklíčkem, kde určitě nějaký peníze zhořely, které mohli skončit v tom bitcoinu, ale jak kdyby overall bych řekl, že jsem rozhodně v plusu teďka tak je úplně skvělý, když člověk investuje do něčeho, co stoupá tak strašně rychle a tak strašně moc, že i ty svoje největší oměly to dokáže zažehlit a, a přetavit vlastně ve finální úspěch. Hmm. No, já jsem v tomhle úplná pana, já musím říct, že v investování jsem extrémně konzervativní, protože mám pocit, že bych se jako neměl hnát do něčeho, čemu nerozumím, kde nemám žádný jako relevantní informace, nedej bože nějakou expertízu. Takže já jsem v tomhle jako velmi konzervativní a proto bych právě chtěl slyšet jako váš názor, jestli tohle jako vůbec jako může být cesta. Protože jako ten, ten fintechový trh se jako rozvíjí poměrně dramaticky. Je to, je to logický, protože banky jsou jako extrémně, nebo většina bank, ať jsme jako féroví, většin extrémně jako konzervativní. Já jsem to zažil samozřejmě tady v Čechách, ale zažil jsem to i v Americe, kde prostě opravdu to, co mají nejradši, je, když jako přijdete na pobočku nebo si aspoň jako s někým zatelefonujete a, a, a on vám začne valit nějaký jako šrouby do hlavy, protože na to on prošel jako tréninkem a od toho tam přece jako sedí. No to je trošku ten starý svět a tak to bylo. A vlastně hmm. Já si pamatuju někdy v roce 2014-2015, já jsem, já jsem nějakou dobu už podnikal a bylo to vlastně poprvé, kdy jsem měl nějaký takový, řekněme, volný peníze, který jsem si mohl dovolit právě do něčeho dát. Ale Právě když jsem přišel do banky ta, a chtěl jsem se na to zeptat a s někým jsem tam o tom mluvil, tak zaprvé neměl jsem úplně pocit, že ten člověk na té přepážce tomu rozumí, protože mně prostě přišlo, že byl na jednom dvou školeních, kde prostě večer se pořádně vyndali u nějakého táboráku a další den možná tak zhruba jako tam slyšel něco o nějakých podílových fondech. Ale i to jsem teda mimochodem zkusil. Koupil jsem si něco v bance, kde by to jako mělo být, že jo, tam ti to doporučí tí správní lidi. A Odborníci, odborníci a tenkrát, tenkrát, jsem se rozhodl, dal jsem jim tam 100 tisíc a asi po třech letech jsem z toho vytahoval 106 tisíc, akorát, že se mi tam odčetlo, odečetlo asi 4 tisíce na poplatcích za tu dobu, takže jsem byl někde na 102 tisících za tři roky, co to tam leželo, něco takového, takže vlastně jsem nevydělal ani nad inflaci cílovanou na 2%, ani náhodou. Druhá, druhá věc, kterou já jsem chtěl udělat, bylo koupit si nějaké akcie, a to se ukázalo mimochodem, a konkrétní akcie, já jsem prostě tenkrát uh, ještě relativně brzo objevil Teslu, všem jsem o tom vykládal, a to bylo rok 14-15, teď si přesně jako nevybavím, který z těchto dvou roků, všem jsem o tom vykládal, že to je budoucnost, elektromobilita, nikdo mi to tenkrát nevěřil, mimochodem ten příběh je v celku známý, já jsem to potom ještě re, relativně brzo prodal, jo, kdybych prodával teďka, tak jsem na tom líp, ale to je jedno, já jsem chtěl konkrétní akci. A pamatuju si, že v té bance to byl jako velký problém, že mě od toho vlastně jako zrazovali, že bych měl diverzifikovat, že bych měl dělat tohleto, tamhle, to, že mají tyhle ty fondy a že jestli chci prostě tu konkrétní akci, tak si ještě musím zřídit tenhle ten jiný účet. Ty poplatky byly docela vysoké. A nakonec jsem teda kvůli tomu založil si obchodní účet u jiné banky, kde to bylo levnější. Dotečka ta banka používá poměrně jako systém, hele, já to rovnou řeknu, jo, je to FIO banka a oni používají ten svůj e-broker. <sík> A ten vypadá prostě jak z roku 70. Jo. To jim teda hodně, trošku jim křivdím, ono to spíš vypadá dobře jak z roku 95, ale na druhou stranu je to funkční. A jsou tam jako relativně nízký poplatky a tam se se mnou už nikdo tolik jako nehandrkoval. A po založení toho obchodního účtu, účtu, kam jsem si převedl peníze, musel jsem to převést na dolary, tak, jsem, tak se mi povedlo nakoupit ty akcie Tesly, od čeho mě mimochodem tenkrát ten bankéř taky zarazoval a že bych za, začal mi jako vykládat, co bych dělat měl a neměl. A já jsem mu to nevěřil a dobře jsem udělal. Ale co chci říct, tenkrát, ten rok 14-15, Uh, vlastně to bylo strašně složitý a ty jsi musel udělat jako strašně moc kroků k tomu, aby jsi vůbec začal. A teď teda pominu, že jsem do toho šel hodně jako střelec, nepoučený, nic moc jsem si o tom jako nepřečetl a dost jsem to tam jako vystřelil a spíš jako štěstí začátečníka, fakt se mi to jako po pár letech zhodnotilo. Ta Tesla mimochodem dlouho, dlouho nic nedělala a pak vystřelila, ale to, to, to není vlastně vůbec důležitý pro ten příběh. Ten příběh je vlastně v podstatě o tom, že já jsem si představoval, že si stáhnu apku a začnu investovat a to neexistovalo. Potom mě samozřejmě e, zaskočila nebo, nebo přišel jsem k té mány bitcoinové v roce 17 na konci roku 2017 a teď jsem taky začal jako zkoumat, jako jak do toho bitcoinu dám ty peníze. A tam teda paradoxně jsem přišel na tenkrát Coinbase, stáhl jsem si apku a nějak to vlastně šlo. Sice po mně chtěli občanku o nějaký výpisy jako e, chtěli vlastně, že oni chtějí to docela přísný KYC, tak to bylo takový je příjemný, hmm. do teďka to, to považuji za takovou jako, um, nemám to rád samozřejmě, nemám k tomu úplně dobrý vztah, ale vlastně dostal jsem se do apky, kdy jsem si mohl něco nakoupit, což paradoxně byl vlastně v tom neregulovaném prostředí těch kryptoměn daleko lepší stav pro toho retailového investora, než kdyby si chtěl takhle stáhnout tu apku pro investování do akcí. Pak se ale začaly konečně zvěvovat aplikace jako Robinhood, ten je teda hlavně v Americe, Revolut, já nevím co, Trading212, Degiro a najednou už to šlo, ale vlastně se divím, že to trvalo tak dlouho, až se to zpřístupnilo těm lidem. Jo? A došlo k té, já tomu říkám, takové jako demokratizace investování. A podle mě je to strašně dobře, podle mě je strašně dobře, že to přišlo za uživatelem, ale přináší to samozřejmě spoustu i nějakých jako negativních konsekvencí a to, že ta přístupnost znamená, že lidi prostě stáhnou, investují, nic moc si nepřečtou a bude trvat minimálně, bych řekl, jako 10 let nebo něco takového, než ten trh se z toho trošku jako poučí nebo myslím ty lidi, že, že tentokrát nebude žádný bankéř vodit za ručičku, mají tu svobodu to udělat, ale bude to vyžadovat samozřejmě to, aby se o té věci vzdělali a Mimochodem teda, tak jak, tak jak to, o tom mluvil David, že přijdeš o nějaký peníze, to je mimochodem jako na začátek nejlepší škola. Jo? Ideálně, když těch peněz jako není moc, ale naše paní profesorka z matematiky, Opálková, vždycky říkala, děcka, Počítat se na... Matematiku se naučíte jenom počítáním a já si myslím, že investovat se naučíš jenom investováním a bohužel to sebou nese i ty, i ty rizika toho, že sem tam o něco přijdeš, ale pak teda trošku zabereš tu zpátečku. Blbý je, když pojet první zkušenost je, že do toho narveš prostě životní úspory a o všechny přijdeš. To je blbá škola, ale proto se taky říká prostě investuj kolik to se ochoten ochoten ztratit. Jo. Takže takže já jsem za to rád, podle mě je to strašně dobře, že se to stalo, ale teď bude trvat nějakou dobu, než přijde takový obecný vystřízlivění um, jako na všech na všech frontách. Hele, k tomu no. se musím při, přikládat, přiložit, ne, to je blbý slovo, ale to se říká, <hý> že přesně tak, protože jediná, jediný způsob, jak vlastně odhalit, jak fungují ty trhy, je, že si dnes pořídíš nějakou apku, dáš do toho peníze a začneš si s tím hrát. Samozřejmě musíš tam dát opravdu nějaký své peníze, protože někdo člověka neba, nebude, nebude bavit, že jo? když to bude jenom nějaký demíčko. A hodíš tam tisícovku nebo pět tisíc a teďka sleduješ, co se děje, jak to jde nahoru. Pomalu se so učíš ty funkce, které to má. No a, a co tějdeš, to s tebou dělá? Ten... Co, to, co to dělá s tvojí psychikou? S tou emocí. Hmm. Protože ty samozřejmě vidíš každý graf zpětně. A zpětně jsou ty věci úplně jasné. Ale... Je úplně jiný pohled na to, když najednou je tam konec, čára a nevíš, co bude v budoucnosti. A teďka se snažíš odhadovat, jestli to půjde nahoru nebo dolů. A uh, ty moc dobře víš, že musíš kupovat, když je to nejlevnější. A když je to nejdražší, tak naopak prodávat. Ale to se nedá naučit nějak jinak, než že to bude zkoušet a že se budeš dělat jednu chybu za druhou a bude tam v umělé inteligenci zaříká zpětnovazební učení, takže ty se vlastně učíš ze svých chyb, učíš si ty jednoduchý obchodovací nástroje, které tam jsou a až tohle to člověk projde, tak potom můžete prvé do toho použít nějaký větší peníze. A vlastně my třeba, když jsme tady naznačovali, jak v tom může pomáhat umělá inteligence, No, je to opravdu potřeba začít od sebe. Protože ve chvíli, kdy. Hele, zkusme jenom hypoteticky si říct: pokud někdo z nás někdy objeví způsob, jak pomocí umělé inteligence stoprocentně bezpečně vydělávat na burze, co uděláme? Začneme okamžitě to inzerovat celému světu a budeme jim říkat: máme apku, která tohle to umí, a budeme to levně lidem nabízet, nebo. Budeme úplně mlčet tak hrob hmm. a najednou prostě jenom nejbližší naše okolí velice zbohatné a budeme se potkávat někde na dovolených. Já myslím, že ten scénář je úplně jasný. Ti, co tvrdí, že umí obchodovat pomocí AI, tak to samozřejmě neumí, protože o nich slyšíme. Jinak bychom o nich neslyšeli. Já tady, okay. tady samozřejmě souhlasím B je správně, ti poměrně bohatí lidi, co zbohatli na tom algo tradingu, což je známá věc, teď, teď, teď se to bude lakovat na AI, ale jako to algoritmické obchodování existuje roky a samozřejmě ty velké firmy tímhletím disponují a to strašně si to chrání, to know-how, protože u nás třeba Karel Janeček má vlastně firmu, kde hmm. se obchodují nějaký úplně miniaturní pohyby, jo? oni prostě strašně rychle zavírají, to znamená uděláš půl procenta nebo možná desetinu procenta a zavřeš to a jdeš na něco jiného a celý to dělá robot. Tohle to ani nemůžeš z principu nikomu prodat, protože když to někomu prodáš, tak máš proti sobě protihráče, který má stejnou zbraň. To znamená, že ti roboti začnou obchodovat proti sobě a přes ne to fungovat. Jo? Takže je vlastně úplně jedno, jestli tomu říkáme algo trading nebo AI trading, ale v okamžiku, kdy to budeme mít všichni, tak nikdo nevidělá opět. Jo? Takže žádný takovýhle zázrak neexistuje, to můžeme odhalit tady rovnou. A pozor na to, protože teď se to objevuje, samozřejmě i umělé inteligence za vás budou obchodovat, ale z principu to vlastně nemůže fungovat. Hele, tady u toho bych se zastavil, protože je to jako strašně zajímavý, jako říct, že budu dělat jako jablova advokáta, jo? já s váma souhlasím, jo? ale jako říct, že jako to z principu nemůže fungovat, je strašně zvláštní, jo? protože v čem by se jako běžný smrtelník bez jako vnitřního vledu do té burzy, protože jsme před chvilkou říkali, že se přece tím, že to budeme zkoušet, můžeme naučit, jak ta burza funguje, tak v čem by měl být úspěšnější takovýhle jako Honza Březina, než umělá inteligence, která má jako mnohem víc historických dát a mnohem větší jako schopnost toho zpětného učení, protože Honza Březina tomu věnuje v nejlepším případě 10 minut denně, zatímco ona tomu jako může věnovat miliardy transakcí za sekundu, jo, tak jako, jako hmm. logicky, technicky, když se nad tím jako zamyslíte, tak přece ona by měla mít jako větší šanci uspět na té burze, než jako nepouže, nepoučenej lajk, like, Chápu, no, že prostě Warren Buffett zajde na Vču, pokecá jako z deseti CEO a tuší, jako kudy běží zajíc, jo. Ale to já neudělám, že oni mě nepozvou na tu večeři. A, a teď je jako otázka, jako, co je lepší, jo? Jestli je lepší jako spoléhat na to, že jako najdete tu cestu, vy, jako sami, od stolu tady jako z Žižkova, jako Honza Březina přijde na to, jak funguje burza, a nebo jestli prostě učící se algoritmus, který má k dispozici obrovské množství historických dát, by neměl být úspěšnější. To jsou totiž dvě různé věci, které spousta lidí zaměňuje a to je obchodování na burze a investování, protože často tě snaží se nalákat ty firmy a aplikace na nějaký rychlý zbohatnutí. Jo? To je to, je, na co lidí hmm. lidi funguje. To není o tom, že ti řeknu, teď tady společně budeme Pět let, sedm let, deset let investovat a přinese nám to nějaké zhodnocení, ale teď, zítra pozítří za rok maximálně, maximálně, už budeš mít dvojnásobek, trojnásobek. To je, to je to, co ti lidi chtějí. To, jako, to přirozeně jako... Násobek to fungovalo už v devadesátkách. No. To přesně tak. To, prostě, to přirozeně stimuluje ty naše touhy. Jo. Tu chamtivost teda v každém z nás prostě je. A obchodování, to je právě něco, co jde docela dobře těm algoritmům, ale těm algoritmům těch skutečně jako velkých hráčů, kteří k tomu mají, kteří se k tomu dostanou a oni ti to neprodají. To znamená, pak se pak jsou ještě různé jako tradingové skupiny a kurzy na to, aby se z tebe stal trader, ale já rovnou říkám, že ty budeš trader a, a takový ti, ti day traderi, co u toho fakt sedí obchodují to, to není, hmm. to není žádný pěkný život za prvé, to rozhodně není tak, že budete sedět na bali a houpat nohama, bude to pohodička. Protože Počkej, budete... YouTube je toho plný. YouTube že? je toho plný, ale ve skutečnosti 20 -ti je to... Letý zkušený trader z bali ti radí přece jak to a, a prodá ti e-knihu, kde tě to naučí. Spíš se, že jako vlastně celou dobu jako spocenej, <laughs> vestr obchoduješ prostě s napákovaným kapitálem a denně přicházíš o peníze a možná sem tam jako otočíš něco do plusu, ale i všechny ty aplikace musí uvádět, kolik obchodníků je tam v plusu a všimni si, že je to vždycky jako, že třeba 70 nebo 80 procent lidí je ve ztrátě, oni to musí uvádět, jo. Takže hmm. já se ptám, proč bych do toho vlastně šel, jako obchodovat to, když vidím, že je tam 70% šance v podstatě. Takže já budu teda lepší, a budu v těch 20-30% těch lidí, a to by to bylo ještě menší, to číslo. A tady jde do, proti, do pohybu tomu, řekněme, to investování, protože to je něco jiného. Tam si řeknu prostě, ano, je tady nějaká firma, kterou já nechci obchodovat, ale já chci si ji koupit a dlouhodobě držet, protože. A zase potřebuju k tomu nějaký research. Za prvé je dobrý podle mě investovat do něčeho, co třeba sám používám nebo mám rád, jo? A protože si řeknu prostě, nevím, mám rád Apple, vypadá to s nima dobře, jdou tady prostě směrem, který mě se líbí, ale druhá věc je umít jako přečíst ty výsledovky, jo? prostě co se tam děje, na čem se pálí kapitál, generuje to peníze nebo to pálí peníze. Jednu dobu fakt jako blbě vypadala ta meta, kde prostě se pálili peníze na nějakým metaverzu a bylo třeba vidět, že ten Zuckerberg to fakt uchopil, vyházel ten, ten fokus trošku pootočili a, a najednou to jako dává smysl. takže není to jenom o tom, že že se mi to teda jako má líbit ale ale hlavně, co chci říct, to není o tom, že teď to koupím, tady to prodám, znovu to koupím, to je ten trading, jo. A do toho bych se vůbec nepouštěl, protože my vždycky říkáme, jako neobchoduj to, hážeš to robotům, jo. A ten, ten Bitcoin mimochodem je úplně to samý. Já na Bitcoinu dlouhodobě, řekněme, profituju, nebo se zvyšuje moje kupní síla, protože já mu věřím a neobchoduju, já to neobchoduju. Já ho vlastně průběžně nakupuju tou svou metodou DCA, respektive částečně ho jako vydělávám tím, co dělám, a jenom vlastně si ho přikládám a tím, že mu roste cena, tak mě se zvyšuje jako kupní síla, ale není to trading, jo? pro mě je to skutečně dlouhodobá investice a ve výsledku je to je jedno, jestli je to Bitcoin nebo je to, je to třeba Tesla, které někdo věří, nebo někdo věří Facebooku, někdo věří Microsoftu, a nebo někdo má takový ty hodně konzervativní portfolia, kde má takový ty jako ty hegemony, který sice nedělají takový brutální zhodnocení, ale dlouhodobě rostou, jako je třeba Coca-Cola. Jo, to je prostě firma, která ti neudělá už násobek, ale pravděpodobně na ní nebudeš ani tratit protože ona dokáže prostě prodávat víc a víc a zvyšuje tu cenu a tak dále, no nebo je ten přístup těch takzvaných ETF, kdy prostě to je vlastně takový jako pasivní investování, kdy já si koupím to S&Pčko a pokud věřím tomu, že americká ekonomika dlouhodobě poroste, tak s nějakýma propadama zřejmě se povezu nahoru, ale prostě vracím se k tomu, nemám rád trading a nedoporučuju ho lidem. Obchodování, ať už s robotem nebo bez robota, je podle mě cesta do ztráty. Mám rád dlouhodobý investování, kdy se nějak jako kvalifikovaně rozhodnu po tom, co si to nastuduju a někam ty peníze dávám, kde mi to dává smysl. Ale samozřejmě i tam se můžu spálit. Jo? Dám to do něčeho, jako je, řeknu si, vodíkový nebo, nebo, jiný auta, Nikola nebo co to bylo. Dám to tam a odpálím 100%, protože prostě se ukáže, že je to podvod. Nebo co to byl Teranos, že? Vý z krve. já nevím, jestli oni byli obchodovaní veřejně na burze, oni asi IPO neudělali, ale Myslím, že ne, no. ale ale je to jedno, jo, můžu se na něčem no, zbálit, můžu poslat něco. Ne říkáš, nedoporučuješ, ale jako, já bych to trochu jako doporučil, ale doporučil v tom smyslu, že my říkáme, hele, nešáhej na tu rozpálenou plotnu, pálí to, mm -hmm. ale říkáme to s tím, že je nám jasné, že každý, každý ve svém životě si musí na tu rozpálenou plotnu šáhnout, protože mm -hmm. jinak to nezjistíš. Navíc, když na to neliješ kapku vody, ona se taky nevysuší, ona tam chvilku tancuje, že jo. Proč to dělá? To je zajímavé, asi to musí být hodně studené, sáhneme si na to. A přesně jako získání té zkušenosti bez toho, že o nějaký peníze přijdeš, to nejde. Ale tam je taky nutno říct, že ta zkušenost je, je skvělá. A je nepřenositelná, to máš je pravdu. Nepřenositelná a je to skvělý zážitek, protože je v tom ten adrenalin. Mhm. A pojďme si říct, že v tom je právě úplně skvělý bitcoin, že ty, když budeš obchodovat akce nějaké firmy, tak ta jejich volatilita, to, jak to letá nahoru a dolů, je strašně pomalý. Zatímco u toho Bitcoinu je to výrazně rychlejší. A když ti najednou přestane stačit bitcoin, jsou tady alkoiny, které se dokážou jako z hodiny na hodinu mít kamkoliv. No, počkej, a... ale to to je jako feťácký kroužek. Ale... Jo, jo. <laughs> je to tak, je to tak, je to tak, ale pojďme si říct, že bez toho, že tu drogu ochutnáš, tak nemůžeš potom jednou dětem říct, děti neskoušejte to. Prostě tak to je. A, a, a víš, že můžeš, no ale to je Potom do... až zjistíš na tom bali, opravdu vůbec neviděl z moře, protože celou dobu koukáš jenom do grafů. A nemůžeš jít spát, protože stačilo by na chvilku usnout a ono by se mohlo stát něco velmi nepěkného a ty chceš být u toho všeho a je to největší fomo, tak potom teprve získáš tu správnou zkušenost, jaký to je být tater. Já připouštím, že ta zkušenost je dobrá a nepřenositelná a jsem hrozně rád, že jsem si tím prošel ještě předtím, než jsem objevil Bitcoin, protože tak, jak jsem mluvil o té Tesle, tak já jsem si koupil uh, tenkrát nějaký akcie té Tesla, teď jsem to furt sledoval, ale pořád, kolik to stojí. Měl jsem tady otevřený prostě trading view a teď jsem, samozřejmě jsem neodolal, ale říkal jsem si, hmm, teď to jde nahoru, tak bych mohl něco prodat, zase dole koupit, tak jsem to samozřejmě udělal, že ošlo mi to nahoru, tak jsem to prodal, ono to spadlo a mně se povedlo přikoupit si jednu celou akcí, což nebylo málo, že tenkrát mm. oni tenkrát měl ještě před, těma, před tím ředěním, já už si to přesně nepamatuju, ale vím, že jsem měl 32 akcí. Měl jsem 32 akcí Tesly a teď prostě ono to jako vylezlo, tak se to prodal. Teď jsem měl najednou 33 a já jsem si říkal, hele, tak to je jednoduchý, takže takhle já budu prostě množit svoje jako mění. Tak jako takhle jednoduchý den? Já už nebudu dělat nic jiného, než sedět u toho grafu. Takže jsem seděl u toho grafu, zase jsem na něco obchodoval, teď jsem se, samozřejmě, měl jsem nastavený, začal jsem si nastavovat alerty, že? Takže mi to v noci budilo já jsem se v noci budil, něco jsem nastavoval, ani jsem pořádně něco, ani jsem nevěděl, co dělám. Já jsem ani neznal žádný základy technické analýzy, což je takový to čmárání do grafu, což je otázka, jestli to vůbec je disciplína, jo? protože já tomu říkám, to je taková astrologie pro muže. Jo? Takže, a, a to, ani to jsem neznal. A tak jsem tak jako vlastně přirozeně a řekl bych, že jsem měl takový ten, takový ten lucky shooter. Já se tomu selský rozum. Jo? Ano. Selským rozumem si poznal, kde bude minimum a maximum. Jo, a, on ten selský, ty a on ten selský rozum tam mimochodem <laughs> Samozřejmě vůbec nefunguje, jo? takže prostě nakonec to dopadlo tak, že jsem si s tím takhle hrál, skoro jsem nespal, bylo mě přes den vlastně celou dobu docela špatně, pořád jsem sledoval ten graf a nakonec jsem o tu jednu vydělanou akci zase přišel a měl jsem těch akcí 32, což je celá tahle ta zkušenost moje trvala asi 14 dnů a já jsem si říkal, tohle není pro mě. Jo, prostě pojďme se uklidnit, a není to kasino, že já tu akci musím vyhrát zpátky, protože já jsem ji ani předtím neměl, teď jich mám 32 jako na začátku a tím jsem skončil. A většina lidí, a bohužel se tam ještě projevuje, protože někdo má vyloženě sklony ke gamblingu. A to je prostě, to, to ono je to trošku genetický, nebo já nejsem odborník na tohleto téma, ale ono skutečně jako spousta gamblerů potom končí právě třeba na těch altcoinových trzích, jo? Takže, Davide, není se na co stydět, jo? Takže, ale zkrátka, tak. je, to, je to trošku, je, je to takový opojný, že ty jako takhle vyděláváš a já jsem si tím prošel a pak, když přišel Bitcoin, tak tam už jsem to nedělal. Skutečně jsem Bitcoin nikdy neobchodoval a spíš jsem jako, já jsem se tak rozlížil po těch altcoinech, co mi jakože dávalo smysl, postupně jsem i to jako dost jako vystřízlivěl tady z těchto věcí, ale vlastně jsem vždycky investoval a od té doby jsem vždycky všechny odrazoval od toho, od toho obchodování a samozřejmě tam je to brutál, protože akcie, to, to je, té sranda, to je pro děcka, to dělá 2-3%, ale ten bitcoin je schopen prostě během půl roku, co během půl roku, během covidu on odepsal 50% třeba během týdne nebo třech dnů, to byl naprostý masakr, dřív dělal ještě větší jako šílenosti a asi um, bych řekl, pozor, jako při... Takhle, já jsem teďka slyšel na Twitteru, je, tam někdo psal, hele, ty trhy jsou teďka pěkný, ale představte si, co by s vámi udělalo, kdyby vaše portfolio kleslo o 20%. A já jsem si říkal, 20%? To je... To je, je, je child's play, <laughs> to je pro děcka, to, to mi to mi jako zocelení tím bitcoinem, to to tam ani nic neudělá. Takže ten bitcoin a altcoiny, to je skutečně, uh, ono je to tvrdá hra, protože ty si mu řekneš, když to půjde o 50% dolů, co to jako se mnou udělá, to asi zvládnu, ale pak, když se to reálně děje na tom tvým účtu, kam ty zdal třeba 100 tisíc korun a teď máš jenom 50, máš velký nutkání to vybrat, abys už o další peníze nepřišel a ten bitcoin je v tomhle naprosto nejtvrdší. Respektive ty altcoiny jsou ještě šílenější. Ale proto bych řekl, že my z třeba v mým případě dvěma těma bear marketama s náma už to nic moc nedělá. Jo? Já už jsem si skutečně na to zvykl, ale pro nováčka chápu, jak to může být tvrdý. Ok, a tak jsme probrali to, co nedělat, ale... Já si myslím, že cílem tohoto videa je říct si, co dělat a co od toho očekávat. Takže pokud vás zajímá, co nám připadá jako řešení, tak za námi pojďte za paywall na Talk TV, kde můžete vidět zbytek téhle epizody a slibuju, že se dostaneme i k tomu FOMu, co je kolem Bitcoinu a já slibuju, že se s Kicmanem zase hezky pohádám. Link najdete v popisku tady pod videem.